Nedávno se mi jedna žena svěřila, že jí je přes 30 let a stále ještě nemá partnera, což jí velmi trápí. Jednak proto, že je trošku zvláštní mezi lidmi, kteří ji obklopují, a je to něco, s čím už tak snadno nezapadáme do společnosti, nejenom to být single, ale to ještě vlastně vůbec nikdy nikoho nemít a být pana a vlastně ještě nezačít sexuální život. A současně se mě ptala, co by mohla udělat pro to, aby se rozpohybovala její sexuální energie, že se nechce otevřít jen tak do nějakého intimního kontaktu s člověkem, se kterým nerezonuje na úrovni duše, kterého nemiluje, aby vytvořila jenom nějaký kontakt. A současně vnímá, že i v jejím těle je spousta neprojevené energie. A domnívá se, že to souvisí i s tím, že v jejím těle se vytvořila cysta. A cysty také často souvisí právě s neprojevenými pocity, s energií, která neproudí v našem těle. Souvisí s tím, když něco držíme zpátky, něco je v napětí, něco je ve stažení. A já bych tohle video chtěla věnovat nejenom této specifické otázce, ale vůbec tématu, jakým způsobem můžeme kultivovat svou sexuální energii, když jsme bez partnera. Ať už je to tak, že partnera vůbec nemáme, nebo třeba máme partnera, se kterým ten intimní život není tak častý nebo tak krásný, jak bychom si přáli. A tady chci na prvním místě upozornit na to, že sexualita, když je sdílená, tak je to, řekněme, takový bonus, a že se můžeme dělit s někým o svou intimní energii. Ale v první řadě sexualita je naše vlastní, patří do našeho vlastního těla. Je to něco, co prožíváme v sobě, ve svém těle. A to, že si tu energii s někým vyměňujeme, že svou sexualitu sdílíme, je až ten druhý krok. A nám to někdy není tak zřejmé, protože jsme navyklí, jsme učení, jsme inspirovaní tím vším, co nás obklopuje, vnímat sex jako záležitost mezi dvěma lidmi. Ale když se podíváme do svého vlastního vývoje, tak možná najdete i ve svém vlastním životě vzpomínky na to, že jako děti jste zkoumali svoje vlastní tělo, že jste si všímali, co prožíváte, co se objevuje, byli jste zvídaví, dotýkali jste se sami sebe. A to je velmi přirozený a zdravý způsob, jak začít objevovat svoje vlastní prožívání. A moje doporučení je, že nezávisle na tom, kolik nám je let, jak jsme mladí nebo starší, tak je ohromný benefit v tom, když začneme zkoumat prožitky ve svém vlastním těle a svoji vlastní sexualitu v kontextu, který není vázaný na nikoho dalšího. Je to prostor, kde se můžeme velmi mnoho naučit o sobě sama, o svých pocitech, ale i o svých myšlenkách, o svých přesvědčeních, o svých vnitřních hlasech, které nám brání prožívat to, co bychom si přáli. A v neposlední řadě nás to učí brát větší zodpovědnost za svůj vlastní prožitek. Zkrátka, když máme uchopenou svoji vlastní sexualitu, známe svoje tělo, víme, jakým způsobem ho rozeznít, dokážeme vstupovat do prožitků, které jsou vyživující a naplňující, tak máme úplně jinou základnu pro intimní kontakt s druhým člověkem. Protože pak opravdu jde o sdílení a obdarovávání se navzájem. Současně dokážeme toho druhého člověka mnohem lépe navigovat, co se týká našich potřeb, našich prožitků, a máme mnohem menší tendenci druhého například obviňovat z toho, že se nám něco nedostává a podobně. Opravdu je to něco, co stojí za to, a nádherné na tom je, že je to přístup, který nám dává naši vlastní sílu. Protože my nemusíme čekat na to, až se něco stane, až se sejdou okolnosti, až se objeví ten či ta v ten správný okamžik s tím správným naladěním. Jo? A je to něco, co nám je dostupné kdykoliv. A v tom je ta ohromná svoboda,
že my skutečně můžeme poznat svoji vlastní sílu, svůj vlastní potenciál prožívání. Na co chci ještě upozornit, že když se řekne sex nebo sexualita, tak první, co nám naskočí v hlavě, je spousta předsudků, spousta představ o tom, co to je, jak by to mělo vypadat, jak by to mělo probíhat, jak bychom se měli cítit, jak bychom se neměli cítit. A tyto představy, tím mám na mysli už hotové obrazy a nápady o tom, jak by to mělo vypadat a co by se mělo dít, jsou z velké části ohromně limitující a redukující. Zkrátka nám to ukazuje jenom určitý výsek sexuality a s čím já se setkávám z pozice lektorky v oblasti sexuality a vztahů, že je to právě ten limitující pohled na sexualitu, který nám v životě vytváří ohromnou spoustu utrpení. Z mého pohledu sex nelze chápat jenom jako vzrušující záležitost vedoucí k orgazmu. To je to, čemu říkám limitující pohled na sexualitu. Sexualita je vždycky zasazená do kontextu našeho života. To, jak se cítíme ve svém těle, je provázáno s tím, jak se cítíme v životě. A určitým způsobem by se možná dalo říct, že pro ženy tohle platí ještě mnohem víc než pro muže, protože je tam mnohem delší ta doba dojezdu určitých prožitků. Mám tím na mysli to, že když se například s partnerkou po ránu pohádáte, tak ona velmi pravděpodobně ještě večer to bude mít v sobě, ve svém těle, ve své mysli, ve svých pocitech a nic hezkého si s ní neužijete. Jo? A to je jedna z těch věcí, jak je sexualita provázaná s naším životem, s tím, co se děje na každodenní úrovni. A ten redukující pohled na sexualitu, tím mám na mysli i to, když sexualitu limitujeme na určitý obraz vzrušení, vášně a orgazmu. Jo? Vzrušení, vášně a orgazmu, to je důležitý aspekt naší sexuality. Ovšem, když se snažíme mít jenom sex, jenom vzrušení, jenom vášeň, tak víte, že dřív nebo později se tenhle potenciál vyčerpá. Že zkrátka jakoby vyhoří ta studna té vášně. A proto pro většinu z nás je velmi podstatné, abychom vnímali sexualitu jako naší životní energii. A když říkám, zkoumejte svou vlastní sexualitu, nepotřebujete k tomu partnera, tak tím mám na mysli, zkoumejte prožitky ve svém těle. A s tím souvisí i naše pocity, emoce, a to celkové vyladění. A ten záměr při zkoumání vlastního těla je zkoumat, co je to, co mé tělo přivádí do většího uvolnění, do stavu, kdy mám víc energie, kdy prožívám víc radosti, víc blaženosti ve svém těle. A to je otázka, na kterou si každý z nás potřebuje odpovědět sám. A my ty odpovědi získáváme skrz zkoumání sebe sama, skrz upřímnost k sobě sama, skrz vnímání vlastních pocitů, kterými se pak řídíme, skrz prožívání vlastních pocitů, tím, že je vyjadřujeme, že je nedržíme zpátky, že sami sebe neblokujeme. A z velké míry k tomu patří i zvědomování určitých vnitřních hlasů, které se objevují a které nám říkají, tohle by se mělo, tohle by se nemělo. Někdy ten vnitřní hlas je tam v roli takového soudce. Jo? Schválně si zkuste někdy sami sebe vnímat v průběhu dne, kolikrát za den si možná řeknete sobě sama něco, co vás ponižuje, co byste neřekli nejlepšímu kamarádovi, ale sami sebe možná trýzníte takovým způsobem, je, to si zase spackal, je, to se ti nepovedlo, ježiš, teď si vypadala hrozně. Jo? To je ten vnitřní hlas. A klíč je, že my získáme určitý odstup, protože ten vnitřní hlas, to nejsme my. A když si zvědomíme, co sami sobě říkáme, tak s větší lehkostí od toho postupně můžeme ustupovat. Chtěla bych zmínit, že opravdu můžeme objevit ohromnou říši prožitku a výživy, nasycení,
v našem vlastním těle, v našich vlastních pocitech, které je nám dané zkrátka od narození. Je to naše součást, kterou nám nikdo nemůže vzít. Ovšem, tahle součást někdy je sevřená, někdy je schovaná pod slupkama nánosů naší výchovy, našich životních zkušeností, které nemusely být úplně pozitivní a podobně. A to rozvíjení své životní energie pak můžete chápat tak, že je to určité odlupování těch nánosů, které vás možná do teď v životě svíraly. A já jsem zmiňovala také to, že k tomu objevování sexuality patří velká autenticita, upřímnost k sobě sama. A konfrontace s těmi vlastními myšlenkami, s vlastními pocity. A my se opravdu učíme do větší hloubky znát sebe sama, přijímat sebe sama. A když tohle umíme, tak jsme v mnohem lepší situaci, jak pak předstoupit před toho partnera, protože máme svoji energii v sobě, máme svoji vlastní sílu a dokážeme mnohem lépe sdílet. Dokážeme sdílet i svou zranitelnost, svou křehkost, taková ta zákoutí naší duše, o kterých si myslíme, že bychom je měli vzkovat. Ovšem v intimních vztazích, v kontaktu, kde chcete mít blízkost a hloubku a přátelství a lásku, tam nemůžete skrývat ta tajná zákoutí vaší duše. Ta krása kontaktu, vztahu a lásky je právě v tom, že sdílíme i ty části sebe sama, o kterých jsme si možná mysleli, že jsou nepřijatelné. A přitom, když je dáváme stranou, tak zamezujeme opravdovému kontaktu a lásce. Na závěr chci znovu zdůraznit to, že svoji sexualitu můžeme objevovat sami v sobě a chci vás inspirovat, abyste to neredukovali jenom na prožitek takového prvoplánového vzrušování se, i když to tam také může patřit, ale většina z nás potřebuje takový širší kontext pro to objevovat, wow, co dělá mému tělu dobře, co je krásný prožitek, co mi přináší uvolnění, radost, příval energie. A to může být celá škála věcí, od doteku přes pohyb, tanec, zpěv a nebo pobyt v přírodě. Pro někoho je velmi extatické se jenom nadechnout ve svěžím lese. A to všechno je naše propojení s životní energií. A to všechno patří do světa sexuality. Pokud vás tohle video inspirovalo, tak jej sdílejte. A přeju vám, abyste nacházeli co nejvíc lásky a radosti ve svém těle, sami v sobě i ve svém životě a v kontaktu s druhými.